Dobrý den. V tomto videu bych chtěl ukázat, jak vypracovat úkol na téma digitální modulace. Takže máte ode mě k dispozici takovýto připraven nákres a my chceme tedy přenášet nějaký digitální signál, například nějaké digitální hodnoty nuly nebo jedničky, které mohou reprezentovat například zvuk v digitální formě nebo obraz a další věci. Takže já se tady vymyslím nějaký digitální signál. Tak něco jsem tady vymyslel, nějaký byte, který tady budu chtít přenášet. Tak a pardon. Tak si to tady trochu zarovnám. A jdu na to. Takže nejprve musím udělat nákres tohoto takzvaného modulačního signálu, který chci teda přenášet. Tak budu to dělat tak, že jednička prostě reprezentuje vysoké napětí, nula reprezentuje nulové napětí, takže mám tam dvě tyhle ty hodnoty a vždycky pro každý přenos toho, nebo pro každý ten symbol, který chci přenést, tu nulu nebo jedničku, tak mám tady vyhrazen už nějaký časový interval. Takže použiju například nástroj tuška v GIMPu, připravím si tady pravítka. Tak je to celkem jedno, jak to tentokrát udělám, vysoké. A teďko teda jednička bude reprezentovaná touhletou vysokou hodnotou napětí, takže nastavím si nějakou velikost stopy a jdu na to. Takže když držím Shift a Ctrl, tak můžu dělat rovné čáry. Ještě si tady připravím teda pravítka, abych se vždycky nějak trefil. Tak to bychom měli. A teď budeme kreslit. Takže chytnu. První mám jedničku, takže chytnu Ctrl a Shift. Proč mi to nekreslí? Pardon, kreslím někam jinam. Připravím se na to novou vrstvu. Tak zkusím teď, jestli to již půjde. Ano, již to jde. Takže jedničku, pak tady vidím nulu. Pak tady vidím zase jedničku, potom zase nulu. Dále tady mám dvě jedničky za sebou, takže tady můžu takže tady to můžu dělat takhle. Jednu nulu a nakonec jedničku. Takže tohle je modulační digitální signál, který chci přenést. A teďko tedy, jak provést tu samotnou modulaci, takže chci přenést takovýto digitální signál tvořen nulama a jedničkama, nebo dvěma hodnotama napětí. Toto je nosná vlna, kterou dokážu přenést pomocí antény. A teďko musím na nějaký takovýhle vysokofrekvenční signál udělat tu modulaci, nějak to na to dostat. Existují dva přístupy. Jeden je frekvenční modulace, v tomto kontextu digitálního teda je to frekvenci shift keying. Takže já tady mám připraven nějaký nákres v prezentaci, takže tady vidíte, že nula je reprezentovaná nějakou vyšší frekvencí, jednička je reprezentovaná nižší frekvencí. Takže to udělám stejně. Tak nejprve si vytvaruji pomocí nástroje cesta si vytvaruji tady tu podle této nosné vlny, tak zase si tady připravím pravítka a jdu na to.
Tak to se docela povedlo, pokud na to špatně vidím, tak si můžu tady ten původní obrázek trošku snížit jeho krytí, abych na tu cestu lépe viděl. Tak a teď si tady vlezu do dialogového okna cesty a tady si mohu to nějak pojmenovat, tam tady nosná a radši si to skopíruji, kdyby náhodou došlo k nějakému renoncu, tak to tady už budu mít připraven jako kopii. Tak teď si dám tady nástroj přesun, klávesová zkratka je M, tam je teď nějak zlobí. Tak a teď si tady musím nastavit do speciálního módu, že chci přenášet cestu, takže tady vyberu mod cesta a teď tady kliknu na tu moji cestu, kterou jsem se tady připravil, chytnu ji a přenesu sem. Tak, tady vidíte, že jsem předtím nebyl úplně přesný při tom vytváření tohoto projektu, ale to je detail. A teďko teda na začátku přenáším jedničku, takže pro jedničku, jak jsem tady viděl v té prezentaci, tak jedničku budu přenášet pomocí té původní nosné vlny a nulu budu přenášet pomocí vlny s vyšší frekvencí. Takže tady tu vlnu můžu nechat, akorát ji teda trochu přizpůsobím. Takže si dám nástroj cesta, vyberu a jen to tady natáhnu k tomu těm pravítkům. A pravítka si tady ještě připravím. Tak a teďko tedy to tady trošku upravím, aby to bylo přesnější. A dále budu přenášet tu nulu, takže tam potřebuji dát dvakrát vyšší frekvenci. Takže jedna z možností je tady, jak si to můžu zase označit, abych se v tom vyznal. Tady si mohu tu vlnu tedy skopírovat, tady dám duplikovat tuto cestu a přenesu. A budu teď potřebovat dvakrát zvýšit tu frekvenci, takže zase můžu si tady připravit nějaká pravítka, já to tady rozdělím jen tak od oka. A teď to jakoby zhustím. Takže vyberu si vlnu a budu posouvat. Jo, takhle. A teďko si zase můžu tuhletu vlnu skopírovat a posunout. Tak a mám tady dvakrát vyšší frekvenci, akorát jsem se tady trochu ukliknul. Tak fajn. Teďko bych mohl tyhle ty dvě vlny spolu sjednotit, spojit, abych je mohl potom nadále kopírovat, takže dám pravé tlačítko a dám tady sloučit viditelné cesty. A teďko tady mám další znak, je jednička, takže zase vezmu tuhletu původní vlnu a skopíruji. Posunu sem. Tak dále, další znak je zase 0, takže tady zase vezmu tu dvakrát rychlejší vlnu a posunu. Nemusí to být nějaký extra přesný, ale pokud to chci doladit, tak tady můžu vždycky takhle popotáhnout ty koncové body, aby mi to na sebe nějak lícovalo. Tak další znak je
Teďko budou dvě jedničky, takže teďko vezmu tuto vlnu původní. Ty zase můžu ty body spolu spojit, ať to vypadá dobře. Tak. Vždycky je zásadní zavolat ten nástroj cesta, já to dělám pomocí klávesové zkratky B. Tak dále je tady 0, takže dvakrát vyšší frekvence, takže zase vezmu. Bylo to dvakrát rychlejší a přenesu. A nakonec je tam jednička, takže tam zase vezmu tu původní vlnu. Zase to můžu trochu pomocí nástroje cesta porovnat. Tak, když mám hotovo, tak teďko bych potřeboval udělat z těchto těch cest, kterých tady mám takové velké množství, jednu, ale pozor, aby jsme tam nedali i nějaké jiné, takže tady si to musím teď pohlídat, se kterými cestami pracuji, a nechám si ty viditelné pouze ty, které jsem tady teď vytvořil pro tu frekvenční modulaci. Tady nevím, proč mi tady visí ještě, jo, už je to pryč, tak fajn. Jo, takže teď můžu tuhle cestu vykreslit, takže si vlezu do nějaké nové vrstvy, vytvořím si nějakou novou vrstvu, dám tady FSK, to třeba pojmenuji, to je na vás, a teď to do ní budu vykreslovat, takže vyberu, tady všechny ty cesty sloučím do jedné, takže dám pravé tlačítko a sloučit viditelné cesty, a teď dám, teď si připravím barvu, kterou to budu chtít vykreslit, třeba si tady nechám tu červenou. Použijeme nějakou rozumnou velikost. A uvidíme, jak to bude vypadat. Takže dám pravé tlačítko a vykreslit cestu. Tady si můžete dát pohrát s tou tloušťkou a tak dál. A ono to vykreslí barvou, která je právě aktivní, tak tady jsem se docela trefil, to vypadá dobře. Tak a teďko tedy zbývá ještě udělat ten modulovaný signál pomocí amplitudové modulace, kde se tedy používají dvě velikosti té vlny nosné, takže nechává se stejná frekvence, akorát se dávají dvě velikosti. Takže tady už máte připravená i pravítka různá. Takže dám si tady asi si tady vezmu tuhletu původní vlnu, kterou jsem si tady předtím natvaroval, skopíruji a přesunu ji sem dolů. První znak je jednička. Tak fajn, takže to nechám tu původní velikost. Zase tady docela pomůže, když si sem dáte pravítka, aby se vám s tím dobře pracovalo. Aby to bylo trochu přesné. Takže nástroj cesta zvolím. Narovnám to tady na ta pravítka. Tak a teďko tady zbývá udělat všechny ty symboly, takže další symbol je 0, takže tady zase můžu skopírovat. Posunu vedle pomocí nástroje Move. Tak a tentokrát tady, protože tam ta 0, tak zvolím tu druhou velikost vlny.
Pardon, teď jsem se to nějak překliknul, mám totiž anglickou klávesnici. Tak. A další znak je zase jednička, takže teď zase můžu vzít tu první vlnu, duplikovat a pomocí nástroje Move, klávesová zkrátka M, přenést. Zase samozřejmě můžu nějak porovnat ty body, takže to na sebe nasadím, dám si sem ještě taky pravítko. Ať mi to na sebe lícuje, tak teďko to vypadá dobře, další symbol je 0, takže zase vezmu už tu menší vlnu, skopíruju, přenesu a usadím. Jo, teď budu za sebou dvě jedničky, takže vezmu tu větší vlnu, dvakrát si ji zduplikuji a přenesu. Takže mám jednu jedničku a druhou jedničku. Tak dále tady mám nulu, takže zase vezmu menší vlnu, zduplikuji, posunu a nakonec je tam jednička. Takže postupuju pořád stejně. Tak, mám to připravené. Teďko tady zase všechny tyto cesty, které tady mám, tak spojím v jednu. Takže dám pravé tlačítko, sloučit viditelné cesty a teď si zase vyjedu tady do nějaké, klidně můžu jako asi do stejné vrstvy a znovu zvolím vykreslit. Takže kliknu na cesty, pravé tlačítko, vykreslit cestu, vykreslit, tak a mám hotovo. To je vše, díky za pozornost.